get some tequila. Takže, Basile Neděje, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme aktulky a to konečně vodění. Woohoo! Tak jdem. Nečekaně. No, jako hodně lidí se stěžuje, že je to za 135 starcoins, ale řekněme, že jsme si to zavinili sami. Protože jsme se nestěžovali. Přesně tak, protože lidi, co nemají sir, se začali stěžovat, takže prostě kvůli tomu, že psali hnusný zprávy lidi, že to nemůžou, proč tady nemůžu přesto jít, že sir to nemůžou mít, tak to ještě se zase nasralo. Co tam a děláš, to, prosím nevím, tě? Mě se tady seká. Jodinka tam prostě nechce, říká, že nebudeš utrácet starcoins. Hop, no, ty vole. Tak na to! Hele, tady je quest, tak nejdřív ten quest. To není quest, to je ono. Dobrý. 135 starcoins, vaj. Zavřít oči, OK. Congratulations. A nevím, jdeme slísta zkusit, jdeme slísta zkusit. Já nevím, jak to funguje vůbec. Já taky ne, ale jo, stavuj si k němu a vyvíš ti tam ikonka, prej. A jo. Mě ne? Mně se neobjevuje? Jo, štěstí. To je dokonalý. Ale pozor, když narazíš do něčeho, nebo ten tvůj kůň, že jdeš a ten kůň ti narazí někam a ty jdeš dál, tak se ti jakoby utrhne otěž. Jaj. Oh my god! Počkej, můžu udělat happy? Můžu! A jako drží to i v ruce, jo. Pane bože, to je hustý, takovou dobu na to čekáme. Jo no. Kalo, ty vole, teďko, kdo si často hrajete na jezdeckou akademii, musíte být happy. Jo no. Tak já přes koně nic nevidím upřímně. Já nevím, jestli ty jo. Nebo jestli to je tím, že mám burštíka. No asi burštíka, protože já přes Andala docela trošku vidím, kdyby lidi z klubu jako nechodili, ale vidím. Jo, teďka chodí lidi s náma. Kámo, vstaď se, že už tady někde probíhá průvod, že jdou lidi jenom s takhle s tím voděním. A mi se to strašně líbí. Sice ty prachy za to stály, no. Jo, stály za to, no, ale kdyby prostě lidi nepsali nasraný zprávy, tak to mohlo být zadarmo. Jo, to jo. Nesr, prosím vás, já nechci utlačovat Nesr, ale vemte si, že Nesr, jako Nestar Rider, je demo verze hry. To, že si to zaplatíte, znamená, že si tu hru jakoby kupujete, takže o to jde. Přesně tak. Star Rider mají výhody, protože mají vlastně plnou verzi. Přesně. Tak vyvedeme koníka takhle z ohrádky. Nejde zrychlit ani nic lidi, takže prostě takhle jdete pomaličku, ale je to úplně libový a prostě jdete a... Tak jako sprintovat s koněm na otěži, nebo jako když ho držíš za otěž. Ježiš, mi se to strašně líbí. Mě taky, dej za mnou, nebo nejdeš? Nejdu, já teď nějak tak chodím. No, takže teď jsme tady já. Můžu hodit koně. Ale úplně o tom jo, pojď. Já jsem na to čekala. Já hraju se už od beta verze a všichni jsme chtěli vodění už asi po půl roce. A teď po 4 letech konečně. Ano. Je, yeah, čau. Ještě jsme počkali kvůli Legend of Horse, protože... Wave? Oh, můžu mávat, tak to je trochu divný teda. Počkej se jim utí beautingu. Jede mašinka. Kouří se jí z komínka. Což... Ještě dokonalý beautinko. A ještě by mohli udělat hlazení koní. Jo, to by se mi taky líbilo. Myslím si, že už to psal taky několik lidí, ale těžko říct, no. Nejde to tak rychle, očividně. O, teďka jsem bruslala taky. To se může stát, to je menší bug, že kůň... Takže tady v tom Silverclay, tak tam jsou Vánoce vlastně, pak Horse Market a potom byly ještě na tom, na stránkách, že informace, co musíte mít k příběhovým questem, jsou příští tej, aktulky bude příběhový quest s Annie. Takže asi tak, musíte mít Záře a Admiret v TT, no a asi tak. No, nejhorší věc na tom upřímně trochu je, že... Bikufe? Že poslední aktualizace, co se týká příběhu hlavního, takže duchové na koních, byly v dubnu 2014. A teď, když je sníh, tak budou questy s Annie. Těžko, docela mě zajímalo, jestli se to bude i to,
týkat, jak to mám říct, Jo. jestli to bude mít sníh nějak, jako nějakou tu roli v tom. Co mě to zajímalo. Dobře, jakož už tady není nic zajímavého, vánoční kvesty nebudu točit, já se omlouvám, ale myslím, že spousta lidí to zná a je na YouTube docela dost videí, takže tak. A to bude všechno z dnešních aktualizací, já zatím čus. Čus. Nejsem tam vidět, ale nevadí.